Aneta Kladivová a Vendula Žovincová porazili ukrajinsko-dánský pár po setech 6-4, 6-7 a 10-7, tak byla to velká bitva. Jak si ceníte toho vítězství? Jo, bylo to super zápas, myslím, že to byl krásný debl. Bylo to napínavý do posledního míčku a škoda i ten druhý set, prohráli jsme tam 5x no et a měli jsme 2 matchboly na té schodě, takže to by nás určitě mrzelo, kdyby jsme nezvládli ten tiebreak. Naštěstí jsme ho zvládli výborně a tu koncovku jsme fakt superově zahráli. Když půjdeme od začátku, tak ten první set rozhodla vlastně hned první hra, kterou, kdy jste vzali soupeřkám servis. Vzpomenete si na ní ještě? No, jasně, že si na ní vzpomenu. Hráli jsme fakt dobře ten první set, tlačili jsme, hráli jsme agresivně, ale řekla bych, že ten první set jsme rozhodli my, že jsme hráli dobře celou dobu. Ono tam bylo spoustu okamžiků, když jsme mohli vlastně ten break ztratit. Prostě bylo to hodně vyrovnaný nahoru dolů a ten první set byl fakt od nás dobrý. Druhý set teda škoda těch 5 no edu, ale to je prostě ženský debl. Bylo to trochu i o hlavě ten druhý set, přece jenom nechybilo mnoho, abyste ten zápas už ukončili. No, já myslím, že tak o hlavě je to asi vždycky trochu, ale že jsme možná měli trochu smůlu v některých míčích, takže bylo to těžké to ustát, ale myslím, že jsme dobře ustáli to, že jsme ten super tiebreak začali znovu tlačit a hráli jsme tu svoji hru, takže to jsme ustáli výborně a tím jsme to vyhráli. Vzpomenete si na ty úplně poslední míčky, co tam rozhodovalo? No, to se asi teď nespomenu, ale řekli jsme si před super tiebreakem, že jsme tu koncovku toho druhého setu hráli trošku pasivnějc a ty soupeřky se v podstatě rozehrály. Fakt byly kvalitní, fakt to byl skvělý zápas, musím říct. A my jsme si prostě s Anet před tím super tiebreakem řekli, že musíme hrát my agresivně a tvořit to my. A to jsme v podstatě splnili konec toho super tiebreaku. Anet výborně zapodávala 2 míčky, takže díky ní jsme v podstatě měli jsme trošku problémy dohrávat nějaký gemy, ty šance, tak Anet to takhle uzavřela. Jak se teď připravit na semifinále? No, připravíme se tak, že si odpočineme dneska, zítra se půjdeme rozehrát a uvidíme. Máme určitě těžké soupeřky, ale myslím, že jsme dobře rozehraný a dáme do toho zase všechno. Děkuju moc a gratulace k postupu.